Štip, vrabec vrabce štíp. Poprali se na keříčku, vytrhli si po peříčku. Štip, vrabec vrabce štíp. Ahoj. A jak se jmenuješ? Pára. Řekneš nám, jak se jmenuje? Keramika, lupkej sáček, nahoře si do něho budeš dávat, co dostaneš, ano? Můžeš počítat na hlas, aby jsme věděli, že umíš počítat hezky. 1, 2, 3, 4, 5. Šla velká na jahody, utíkala kolem vody. Jahody se rozsypaly, do studánky napadaly. Běž, panenko, běž, ve verušku těž. Měla by si správně přiřadit hlavičky a tělíčka k sobě? Ano. Tak zkus. Jená měla chybí, co tady nikdo nevšimla. Správně, sedí ten červený. Ano, a? Správně. Co tady ten hlas, zkus. Je to tam, ukaž se. No já myslím, že když si to vezmeš zítra do školky, blahopřeju. Tak, druhou ruku, bez bonbonu. Tady máš takovýhle obrázkový rozvrh hodin, to ti pak mamča řekne, co to je. Jsem tady, volá Javu, doufám, že se nezaspalo. Musím spudit kyt kráboučky a vylezou na paloučky. Stačí jenom jednou. A tadyhle tyto kruhy jsou jaké? Tady je takový žluté a žluté. Tento? Modrý. Modrý, no, červený, toto je. Modrá. A co? Je to kruh nebo co to je? Šperec. Šperec. To jde i z druhé strany. Jdu, tady takhle, jo, do každého toho trojúhelníčku patří jeden obrázek, jo. Ještě hledáme, ještě tam jsou. Dobrý. Přeložíme. Jsem chtěl dělat nubičko, ale to se mi nepovedlo. Ale to ujelo. Ještě, jestli chceš nějakou? Tady se ještě jedno, prosím tě, jak se jmenuji. Chceš barunka? A já se jmenuji Eva Kloučková, jsem tady paní vychlátelka. Buď si vezmeš tady tu uvykládanou žábu, nebo takovouhle na kolíček, co dělali děti od vedle, druháčci se čtvrťáčkama, a nebo veliký děti dělali záložku do knížky takovou, která ti přidrží tu stránečku, kde budeš číst si. Tak kterou bys chtěla? Upovídanou žábu. Tak si vyber, kterou chceš. Výborně. Takový osobní papíry, ještě jeden, druhý, třetí. Tak to je fajn, od nás je to všechno, děkuju a zahří se budeme těšit, naschledanou. Tak my se taky budeme těšit. Mějte se. Naschledanou. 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 A když to budeš mít dobře, tak ti to tady zase. To je jedno, pojď, čekáš. Super.
Tahle je? Bílá. A tahle je? Černá. Černá, správně. A jaká je tahle? Zelená. A tahle? Taky světle zelená. Tahle je světle a když je tahle tmavě, tak ta je tmavě. Nejmilejší tvářička, to je naše babička. Šedé vlasy, úsměv, brýle, neví, co je dlouhá chvíle. Vím, že taky byla malá, vypráví mi, jak si hrála. Babička mě hladí v lásky, všechno pro mě dělá z lásky. Milovaná babičko, mám pro tebe čáničko, za tvou lásku nejsladší, mám tě, babi, nejradši. No krás.